Milé děti, hezký den. Já jsem si pro vás připravil čtení pohádky Dobrodružství pavouka Čendy. Je to krásná knížka od Pavla Čecha, má další dva díly. Věřím, že se vám pohádka bude líbit. Můj syn Honzík pavouka Čendu miluje, je to krásná knížka plná ilustrací. Takže pojďme na to. Na kraji města stál starý opuštěný dům. Lidé, kteří v něm kdysi bydleli, se už dávno odstěhovali nebo umřeli. A tak tu dům zůstal sám plný vzpomínek, ozvěn a zaprášeného harampádí, které tu dávní majitelé zanechali. A přece tak úplně opuštěný nebyl. Na půdě spali netopíři, po chodbách se proháněly myši a po schodištích kvílel vítr. Všude samé skřípání a vrzání. Z pokoje pod střechou se ozývá tikání. Na zemi i na stole záplava starých knih a novin. Převrácená židle, sluneční paprsky prodírající se skrz zaprášené okno. Na zdi visí starobylé hodiny. Žije v nich pavouk Čenda. Je tam s ním také dřevěná kukačka. Většinu času prospí, ale každou hodinu se malá dvířka nad ciferníkem otevřou a ona vykoukne ven a hlasitě zakuká. Lustr u stropu se rozhoupe a všichni červotoči v hodinách se zachvějí hrůzou. Kdysi dávno se tady mezi kolečky pavouk Čenda narodil a už tu zůstal. Dokonce se naučil hodiny opravovat a nebýt jeho, dávno by se všechna ta pérka, hřídele a kolečka zastavila. Dotahoval povolené šroubky, zametal prach, mazal soukolí olejem a samozřejmě pletl sítě. Do hodin však málo kdy nějaká moucha zabloudila. Když už sem špírou v rozeschlém dřevě vlétla, často jí hlasité zakukání tak vyděsilo, že byla v okamžení zase venku. Stávalo se, že taková moucha leknutím už na dosmrti koktala. Čenda se na kukačku zlobil a vyčítal jí, že mu plaší mouchy. Ale s kukačkou nebyla kloudná řeč. Prý kdyby nebylo jejího kukání, nikdo by si nevšiml, kolik je hodin. Vždyť tu nikdo není, namítal Čenda, ale kukačka jakoby ho neslyšela. Možná, že by ani sluníčko nevědělo, kdy má vstávat, tvrdila. Byla hrdá na to, že se nikdy za ty dlouhé roky neopozdila, ani nezakukala předčasně a nějaké mouchy jí vůbec nezajímaly. Často mluvila o tom, kde všude lítala a vyprávěla o dobrodružstvích, která na svých toulkách zažila. Když Čenda namítal, že je dřevěná a že lítat neumí, vymlouvala se na šroubek, který ji drží k prkínku. Nakonec se vždycky pohádali a několik dní spolu nemluvili. Každý den Čenda prolézal hodiny a zjišťoval, jestli něco nepotřebuje opravit. Když bylo všechno v pořádku, alespoň nějaké to kolečko namazal nebo v hodinách zametl prach. Občas hodin vyháněl červotoče. Staré hodiny od nich byly samá dírka. Nejtěžší bylo natahování. Čenda musel napnout svaly na všech osmi nožičkách, aby klíčkem pootočil. Jednou v hodinách to klaplo, dvakrát v ciferníku vrzlo, třikrát něco drnklo, čtyřikrát co si brnklo, pětkrát neozvalo se nic. Víc Čenda hodiny nenatahoval. Péro bylo staré a mohlo by prasknout. Občas se Čenda spouštěl po pavučině dolů na zem. Vylezl na stůl, kde ležela spousta knih. Naučil se totiž za ty dlouhé roky číst. Písmenka J, F a T mu šla obzvlášť dobře. Některé knížky byly otevřené, v těch mohl dokonce i listovat. Vlezl pod stránku, napnul všechny síly a pomalu stránku obrátil. Chodil podél řádku a když četl nějaký hodně napínavý román, ještě týden ho z něj bolely všechny nožičky. Nejvíce mu líbila knížka o Tarzanovi. Létal v pralese na liánách a Čenda si se svými pavučinami připadal jako on. Nejraději Čenda se dával za oknem a pozoroval, co se děje venku. Mezi vysokými domy projížděly nekonečné šňůry aut a po chodnicích spěchaly spousty lidí.
modré dály za městem byl vidět les. Tam musí být much, říkal si Čenda, ale zároveň věděl, že se tam nikdy nepodívá. Kdo by se také odvážil tak daleké a nebezpečné cesty? A přesto někdy na stromy v dálce hleděl tak dlouho, až svět za sklem přikryla noc. Mezi květináči na okně si pak představoval, jak to v lese voní a kolik v něm asi žije pavouků. Jako se kyvadlo pomalu houpalo ze strany na stranu, tak klidně plynul v poklidu den za dnem, měsíc za měsícem a rok za rokem. Nezdálo se, že by tomu mohlo být někdy jinak. Čenda mohl usínat klidně, na zimu měl dostatečnou zásobu zavařených i sušených much a z pavučiny novou teplou pokrývku. Stalo se to jednou o půlnoci. Čendovi se nechtělo spát. Za oknem sněžilo a on si na stole četl svého oblíbeného Tarzana. Svítil si lampičkou, kterou mu kdysi dala světluška za to, že ji pustil ze své sítě. Právě když Tarzan zápasil se lvem, ozval se za skřípání. Skříp? Dveře vrzly nějak jinak, než když si s nimi pohrával průvan. Na prahu se objevila tlustá maskovaná postava s baterkou v ruce. Zloděj, pomyslela si kukačka, která všechno viděla škvírou v hodinách. Byl to opravdu zloděj, vlezl do opuštěného domu a hledal, co by si odnesl. Byl celý rozmrzelý z toho, že našel jen nepotřebné staré krámy. Fuj, pavouk, řekl si pro sebe, když mu zrak sklouzl na otevřenou knihu. Stočil do růličky staré noviny a chystal se Čendu zaplácnout. Ten byl tak začtený, že neviděl, neslyšel. Ležel na stránce a hltal písmenka. Tarzan s neuvěřitelnou mršností přeskakoval z liány na liánu. Co teď, vířilo kukačce hlavou. Zloděj se už rozpřáhl. Na ciferníku je za 3 minuty půlnoc. Musím ho varovat, říkal si kukačka, ale nějaký vnitřní hlas ji hned napomenul. Vždyť není celá. Nemůžeš přece zakukat, kdy se komu hodí. Těch pár minut musíš počkat. Věděla, že nemá čas. Za 3 minuty bude Čenda na placku. Hlas jí však zase odporoval. Nikdy jsi nezakukal ani později, ani dřív. Chceš, aby na světě vznikl zmatek? Aby slunce nevyšlo, aby se říkalo, že neumíš kukat? Chceš, aby? Nic netušící Čenda popolezl o řádek níž. V tlouštíkově tváři se objevil odporný úsměv a ruka s novinami zasvištěla vzduchem. Proti dlouhým lvým tesákům zasvitla čepel Tarzanova nože. Ve stejnou chvíli se dvířka hodin rozlétla a z nich vyrazila kukačka. Se tmělým pokojem se rozlehlo příšerné, skřehotavé, hrůzu nahánějící zakukání pronikající až do morku kostí. Kukačka zakukala tak, jak nikdy předtím, ani nikdy potom žádná kukačka nezakukala. 2 červotoče klepla Pepka. Těžko říct, kdo se polekal víc, jestli Čenda, který leknutím až nadskočil, nebo zloděj. Vytřeštěnýma očima zíral na hodiny na zdi, kukačka na nic nečekala a rychle se zase schovala. Ani Čenda nelenil a šplhal nahoru, co mu síly stačily. Jakmile se zloděj trochu zpamatoval, zamířil k hodinám. Zamračeně si jej prohlížel ze všech stran. Takové staré křápy, zahuhlal si pod fousy, ale prodat by snad šli. Pak mu padl zrak na klíč visící na zdi. Napadlo ho, že hodiny zkusí natáhnout. Otočil jednou, v hodinách to klaplo, 2x v ciferníku vrzlo, 3x něco drnklo, 4x co si brnklo, 5x neozvalo se nic. Otočil po 6. a v hodinách něco zaúpěl. Další otáčka. A pak se to stalo. Staré unavené péro prasklo, ciferník vylétl a osvobozené péro se vymrštilo v podivných spirálách do prostoru. Jestliže se zloděj poprvé lekl, teď se přímo vyděsil. Péro ho praštilo rovnou do nosu. S výkřikem hrůzy tlouštík odskočil. Zakopl o převrácenou židli, do zadku se mu zapíchlo několik ozubených koleček.
se zakvílením vyběhl z pokoje. Čenda s kukačkou mohli slyšet, jak bez baterky na schodech uklouzl a padá s hrozným randálem. Pak nastalo ticho, podivné ticho. Po tolika letech hodiny přestaly tikat. Slunce sice vycházet nepřestalo, ale kukačka přestala kukat. Den běžel za dnem. Už nebylo potřeba nic dělat. Čenda vysedával za oknem. Venku začalo jaro. Les v dálce byl svěže zelený a za oknem začaly bzučet první mouchy. Do pokoje však žádná nezabloudila. Jakoby se i oni báli ticha, které tu teď panovalo. Do Čendovy duše vnikl smutek. Poprvé si připadal osamělý. Kdyby alespoň kukačka občas zakukala. Jednoho dne přijeli k domu nákladní auta a buldozery. Povede tudy silnice a dům se bude bourat. Čenda ještě spal, když se stěny pokoje otřásly. Zemětřesení, zemětřesení, volala kukačka. Čenda rychle přeběhl k oknu a viděl, jak se stěny domu bortí. Lustr se rozhoupal sem a tam. Vyděšený Čenda proklouzl škvírou pod spuchřelým okenním rámem a vyběhl na venkovní zeď. Dům se otřásal. Rychle se musí dostat domů. Už se začal spouštět po pavučině, když se zarazil. Honem zpátky! Několika nacvičenými skoky se dostal na hodiny. Kukačku nebylo vidět, schovala se dovnitř. Zabušil na dvířka. Vykoukla. Za chvíli se celý dům zřítí, vykřikl Čenda. Musíme rychle pryč. Ale jak? Zeptal se vyděšená kukačka. A to už se Čenda spustil pod prkínko a chytil matičku, která kukačku držela. Zabral jak nejvíc mohl, až se celý roztřásl. Uf, nic. Matička byla příliš utažená. Po zdech se rozběhly praskliny jako blesky. Prásk, ze stropu spadl lustr. Utéč, zavolala kukačka, ale Čenda ji neposlouchal. Vlivil si osmkrát do dlaní a znovu chytil matičku. Vzpomněl si na Tarzana. Svaly na nožičkách mu naběhly k prasknutí a zadeček se celý roztřásl. Trrr, matička povolila. Sklo v okně se vysypalo, hřinčení padajících střepů se mísilo s praskáním stěn. Čenda nasedl na kukačku. No já nevím, nebyla si jistá, tak dlouho jsem už... Leď, já vím, že to umíš, zavolala Čenda. Kukačka skočila z prkínka a roztáhla křídla. Obkroužili pokoj. Drž se, zavolala na Čendu kukačka a vylétla oknem ven. Právě včas stěny domu se v tu chvíli zbortily. Zdvihl se velký mrak prachu. Pak z prachu vylétli a pluli v modrém moři oblohy. Pod nimi bylo město a v dálce les. Vycházelo slunce, ale zářil, jako by byl ze zlata. Za chvíli už byli tak blízko, že viděli, jak si vítr hraje s listovým. Ve vzduchu cítili neznámé vůně. Kukačka začala klesat. Prolétla korunami stromů a les je skryl. Všude bzučely mouchy. A to je konec pohádky. Věřím, že se vám, milé děti, líbila. Přeji vám, ať si užijete zbytek festivalu Ostrov pohody. A především, ať si užijete krásné a pohodové Vánoce a od Ježíška dostanete spoustu dárků. Mějte se hezky, zdravím vás.